Nazdár, Ziky. Nazdár, bratře. Bro. Tak jak? Dobrý. Jseš ready? Ty vole, jo. Děláš? No, pozdrav. To řeknu hned, ne? Už nebudu, chlapci. Radši knihu. Jsme tady na náměstí, dneska tady máme jeden, dva kamarády a zbytek lidí vůbec neznám. V podstatě nevím, co se to k nám přivařilo. Je to hrozně zajímavý, myslím si, že jsou hrozně nadřený, jo. Zbohem, tábore, bohem, bohem. Tak já jedu sám nakonec. Jsme v 80. Ahoj. Reprezentant Venca z Jindřichova Hradce, mechanik od zítřka, mechanik Petr Zikmund, odpočívej v pokoji. Tomovo doupě. Babička nám půjčila klíče od bytu. Ne, bylo to super, hlavně ta první polovina byla s druhou skupinou, tak to svištělo. A myslím si, že by se to docela, že by se to dalo dotáhnout až do konce. Až na tu tour. Je tak, dneska se na nás přijel podívat Robert, který v podstatě včera nám určil trasu, akorát, že my jsme mu nechtěně odbočili na kruháči za Temelínem a minuli jsme se. Přesně ten moment, kdy tam bylo 5 kiláků, tak jsme se minuli.